Ne. Takže co by měl PHP developer vědět o JS ekosystému? Já když jsem přemýšlel, že bych se měl jet a o čem bych měl mluvit, tak já vlastně mluvím furt pořád o tom samém, že jo, co právě dělám, jaký knihovny jsem právě objevil, jaký techniky se učím, jaký nástroje si myslím, že jsou dobrý. Vlastně to je součástí mého školení. Já jsem si říkal, aby ta hodina, co já tady budu mluvit, pro vás k něčemu byla, tak já prostě udělám takovej ultrastručný výcud ze svého školení, který mám. A s tím, že kdyby vás ty věci zajímaly víc dopodrobna, tak si mě můžete buď objednat, nebo mi třeba napište mail, nebo tak. Wow. Úplně stručně, kdo jsem a taková svět JavaScriptu v Praze, tak píšu, programuju články na zdrojáku, asi mě znáte, občas mi zvolí nějaký konference. A ten slide tady mám hlavně proto, abych zmínil Prague.js. Jinak by mě Ladislav Prskavec vyčinil. To máme, vy máte poslední soboty Davidovi s PHPkem, tak my máme poslední čtvrtky v měsíci v Node 5. Už tam máme asi přes 200 členů, vždycky tam přijde tak 20 až 50 lidí podle toho, kdo tam mluví. Dvě přednášky, pak se jde na pivo. Takže kdybyste někdy byli v Praze, tak poslední čtvrtek Node 5, vstup samozřejmě zdarma. Tak, co by měl PHP developer vědět o JS systému? Tak určitě by měl vědět, znát nějaký jiný frameworky než je jQuery. Určitě by měl vědět, jaký nástroje používáme. Jejich obdobu máte v PHPku, ale ještě se vás zeptám, kdo tady píše JavaScriptový aplikace, abych vůbec věděl? Nebo kdo si myslí, že píše JavaScriptový aplikace? Všichni ty, co tu ruku nezvedli, k JavaScriptu vůbec nepřičichli. Nijak. Že předpokládám, že vy jste teďka v tom stádiu, kdy děláte statický weby. Kdo dělá převážně statický weby? To statický web znamená, že to renderuje HTML a tím to hasne. Zvedněte ruku. A vy ostatní děláte co? Nebojte se to říct, já jsem třeba na špatný konferenci, třeba to nevím ještě. Já si někoho vytáhnu, třeba ty, co teďka si pil. Ano, ty s tou flaškou. Jseš programátor? Projektový manažer. Aha. Ven! Odveďte ho někdo. Tak, OK, tak dobře, budu předpokládat, že znáte PHP, děláte statické weby a tak teda budu se snažit být méně technický a aby vám to k něčemu bylo, tak co, že jo? Prostě doba se mění. Dřív většina webů, který jsme dělali, byly statické stránky a ten JavaScript prostě, když ho nikdo neměl rád a tak dále, čím dál tím víc a víc hraje roli, že jo? A s tím, jak ten JavaScript prostě roste a začíná ta jeho logika, složitost a komplexnost růst, tak zároveň ty PHPčkový weby jsou jakoby už jednodušší a jednodušší. Ten backend je to taková spojitá nádoba. Čím složitější frontend, tím většinou je už jednodušší backend. A naopak, hodně složitý backend, většinou hodně složitý frontend. Proč? No, protože ta logika se přesouvá ze serveru na klienta. Ono to je vlastně takový návrat tlustých aplikací. Tlustá aplikace je to, co prostě všichni jako třeba Word, Excel, to, co si nainstalujete v počítači. A pak najednou přišel web, že jo? Proč ty webové aplikace byly tak strašně dobrý a mají takový úspěch? No, nemusí se instalovat, že jo? Nešpiní registry. Windows, když půl roku nečistíte registry, tak schňou. Zároveň, že na plochu se vám vejde 5 ikonek, 50 ikonek. Viděl jsem lidi, co na tu plochu nacpali i 100 ikonek, ale to je tak maximum. A u webové aplikace tam máte adresní řádek, že jo? Tam zadáte prostě, co chcete a hned to vidíte a odinstalujete to tak, že ten tab zavřete. Takže najednou lidi začali rádi používat webové aplikace, protože další věc, oni jsou always fresh, že jo? Vždycky, když ji pustíte, tak se nasocne znova. Programátor většinou vyhodí ven nějakou nehotovou věc a pak má čas ji opravit a průběžně kontinuálně zlepšovat. Prostě webové aplikace jsou super, že jo? Jenomže my se vlastně obratem vracíme k tlustým klientům, ale ten tlustý klient už není to nějaký ten C++ bastl, který jste si nainstalovali do počítače, ale je to JavaScript, který se spustí, běží, ty aplikace se jmenují SPA, Single Page Application. To neznamená, že by měli jenom jedno okno. To znamená, že oni se spustějí, ta stránka se jednou načte a dokud člověk tu aplikaci nezabije, tak ten JavaScript zůstává aktivní. V tom je velký rozdíl oproti PHPku. V PHPku nemáte jakoby thready, to znamená, máte request, ten zpracujete, vyrendrujete, zavřete, konec, nedržíte stav. V programování je stav jedna z nejkomplikovanějších věcí. Většina bugů prostě v softwaru spočívá v tom, že
ta aplikace blbě zpracovává a drží svůj stav. V PHP se tomuhle tomu PHP vyhnulo, proto tak dobře škáluje. Můžete dát spoustu webových strojů, které pokryjou prostě čím dál tím větší a větší zátěž, protože co, nemáte tam stav, nedržíte stav, stav máte v databázi. Webové aplikace JavaScriptové tohoto mají těžší, mají držej stav. To znamená, že vy tam máte nějakého usera, ten se v čase třeba mění. Ale tím jsem trošku zaběhl a měl bych se posunout dál, že jo. Mluvím o tom, že, ten JavaScriptový svět je prostě podle mě řádově složitější než ten PHPčkový svět, protože je nesčetný množství knihoven, nesčetný množství nástrojů, teď se ty prohlížeče měněj. Do nedávna jsme si mysleli, že prostě IEčko s náma bude navždy, ale IEčko už je mrtvý, ale situace je ještě mnohem horší, že jo. Máme mobilní prohlížeče. Ty mobilní prohlížeče jsou neskutečně konzistentní. Dřív jsme bojovali jenom s Internetem Explorerem. Internet Explorer 1, prostě verze 1.2, nazdar. Teď prostě nikdo si nedovolí to, že by si domů koupil 50 telefonů a zkoušel tu aplikaci na různých telefonech. Takže ten JavaScriptový svět není úplně jednoduchý a já vám zkusím poradit a budu vám říkat různý věci, které vám ten vývoj v tom JavaScriptu urychlejí a usnadnějí. Takže řeknu vám něco o libraries, o nástrojích, zmíním nějaký coding standardy a nějaký trendy, které se dějou. Vidíte to také ten slide tady? Je to pro vás čitelný? Ještě tak nazumuji obrazovku. No to můžu, no. Cool. Já myslím, že také dobrý. Já se toho nerad dotýkám, protože by to pak mohl šánout na internet a to by byl konec. Takže co, jQuery asi všichni znáte, že jo? Ale jQuery to už je prostě taková jakoby úplně základní věc, kterou zná každý a ty zajímavé věci se dějou mimo jQuery. jQuery je jednoduchá DOM utilita, který chybí spoustu věcí, prostě je to jenom věc na práci s domem, XML requesty a tak dále. A chybí tomu třídy, podpora namespaceů, dependencies, MVC framework. Takový problém JavaScriptového jQuery programátora je ten, že on má začít psát aplikaci a on neví vůbec jak. Neví prostě, jako neví jak by udělal strukturu. Prostě, a když se chce něco vygooglovat, tak najde 1500 článků, každý článek má vlastní terminologii a říká něco jiného, ty programátoři jsou v tom ztracený. A končí to často tak, že oni začnou a na začátku ten vývoj je strašně rychlej, protože je to JavaScript, že ho umí nějak jako každý, to je tam jeden plugin, druhý plugin, ale v jednu chvíli se to překlopí a je to přesně na chvíli, kdy ta složitost toho projektu předostí nějakou únosnou mez a najednou ten rozkošný malý projekt, který se skládal ze tří souborů, každý měl 100 řádků. Najednou ten projekt prostě peklo, protože pořád jsou tam tři soubory, ale už to nemá 100 řádků, už to má 5000 řádků třeba. A najednou začne být problém s tím držením toho stavu, že stránka je otevřená, tak já tady kliknu na to, že zavřu Lightbox a ono se stane něco jiného. A teď se to debuguje, že jo, debugování taky prostě není žádná veselá činnost. Já jsem tohleto zažil strašně mockrát ve firmách, kde jsem školil, že jsem třeba mi ukazoval nějakou stránku, ta pěkně vypadala, říkám, proč sem nepřidáte animaci, to by to tak jako hodilo, jak to otvírá oni. No my jsme ty animace museli dát pryč, protože to je příšerně pomalý. A já říkám, jako pomalý, teď to skoro nic nedělá, jako a pak se koupnu toho zdrojáku a vidím, že oni prostě, nejenom, že to je pomalý, oni se tomu ani nevyznají. Ta aplikace schnije prostě tím větším pečováním, fixováním a drobnýma věcma. Takže co, takže prostě ten jQuery na jiný přístup je špatný a jedna z největších předností těch MVC frameworků je ta, že oni těm programátorům říkají, jak má ta aplikace vypadat na to, aby se dala udržovat v čase. Aby se odstranilo takové to věční přepisování. Jo. To je prostě, to je v JavaScriptovém světě hrozně běžný, že no my už jsme to nějak zprovoznili a ty to musíme celý přepsat, že se v tom programátoři už nevyznají. Velmi stručně, než vůbec začneme psát nějaký JavaScriptový kód, tak bychom měli vědět nějakých pár věcí, které jsou tady vypsaných. Coding style konvence, dokumentační komentáře, namespacing, modulární JavaScript, package management a development stack. Co to je? To je záhy dovíte. Já vám tu přednášku potom poskytnu ke stažení, takže první věc je nějaký coding style. Je jedno, jaký si vyberete, ale držte se ho. Jo. JavaScriptový kód je občas úplný peklo, protože ty programátoři neznají kód formátor, nevědí, jak mají odsazovat a tak dále, tak buďte konzistentní. A nejlépe, než abyste si vytvářeli nějaký vlastní coding standard ve firmě, to nikdy nedělejte, převezměte nějaký už existující.
Já tady vždycky doporučuji coding style Google Closure. Google, jak v Google píšou JavaScript, nijak se to netýká Google Closure, jsou to prostě dobrý pravidla, jak psát JavaScript, který bych tu samozřejmě mohl procházet, ale je to zbytečný, já jenom říkám, že existují. Naopak, neberte si příklad z coding stylu třeba jQuery, ten je jako úplně otřesný. Každá library má nějaký vlastní na stránkách coding style, tak z toho se učte. Dokumentační komentáře, jako říká se, že heavy commenting is deodorant for your shitty code. Jo, když je prostě kód hnusnej a smrdí, tak nějaký deodorování tím, že ho všude podrobně vysvětlíme, proč tam pácháme, co pácháme, tak tomu moc nepomůže. Dokumentační komentáře jsou něco jiného. Dokumentační komentáře jsou must have věc, když máte dynamický jazyk. Jo. Dynamický jazyk jako JavaScript, nemáte tam typy. Proměna user, co to je? Je to jméno, object, instance, nějaký IDčko a tak dále. Zase není třeba vymýšlet, jako jak tuhle tu budu já zapisovat, existuje standard pro JavaScript, který se jmenuje JSDOTS a který se široce používá. Používají ho i ty, co vůbec nepoužívají Clojure Compiler, čistě proto, že ten dokumentační komentář řekne, dává tam tu informaci, která v těch dynamických jazycích není, že jo. Já jenom rychle ukážu, jak to vypadá. Třeba CaffeeScript, ale je to v podstatě to samé, jako kdyby to byl JavaScript. Tady mám nějaký routy, že jo. Kdybych neměl ten dokumentační komentář, tak já nevím, že to je pole, že to má být pole, a nevím, že to pole má obsahovat objekty typu ht, router, routa, jo. To je jako velmi úžasný, že byste pak použili Clojure Compiler, tak ten vám všechny ty anotace projde, otestuje, ověří, že tam nemáte překlepy. Prostě statická analýza, velmi schopná. Ale i když nebudete používat Clojure Compiler, tak je dobrý ty komentáře psát. Jo. Teď si všimněte, je to protected. JavaScript nemá privátní nějaký datový typy a jejich emulace, na to zapomeňte, to nikdy nedělejte. Ale co úplně stačí, naznačit programátorovi, který bude užívat vaše API, co je veřejná část a co je privátní. Typicky anotace protected, úplně jasný. Znamená to, nevolej to, nešahej to, může se to změnit. Mí nějaké idečko tady to hlídat, bys to vypoužil compiler? Ano, umí to hlídat. Hlídat ne, ale umí to analyzovat. Umí WebStorm. WebStorm umí už s těma anotacima krásně pracovat, takže vám normálně dělá i autocomplete, code completion, jo, že vám vyjede dokument, nebo najdete na proměnou a on to celý prokompiluje. Nevím, jestli on nedělá to, že by ti zabránil to volat, ale zcela jasně ti řekne, když tu metodu chceš volat, že je prostě protected. Jo, on tomu nějak nezabrání, protože nemá compiler. Já se o editor versus IDčko v JavaScriptovém vývoji budu mluvit taky za chvíli. Další věc, kterou bych zmínil, namespacing v JavaScriptu, že jo? JavaScript nemá klíčové slovo pro namespace. Simuluje se to pomocí objektů a pomocí různých helperů. Každopádně buď máte dvě možnosti, buď rezignujete na namespace a pak dopadnete jako jQuery. jQuery je $1, to je celý namespace, je to gut object. Všechno, co prostě jQuery umí, prostě nacpe pod tu jednu proměnou. Ale takhle určitě jako doufám, že aplikaci nepíšete a takhle by to určitě nemělo být ani v tom JavaScriptu. Jo, je dobrý to rozdělit. Speciálním případem je Node.js, který na to šel daleko chytřejc, ale zatím se bavíme ještě pořád o klientském JavaScriptu, ne serverovým. A dostáváme se k zajímavé věci. Modulár JavaScript, co to znamená? Jak jsem říkal, že JavaScript nemá klíčový slovo pro namespacing, tak nemá ani klíčový slovo pro using. Něco jako řekni, dej mi tuhletu package, dej mi tuhletu. Máte třeba třídu, která dělá něco s matematickými operacemi, tak chce zarequirovat nějakou helper library, že jo. A tohleto JavaScript samozřejmě klíčové slovo nemá. A jak to teda lidi řeší, že jo? No, otevřou stránku HTML, tam si najdou ten head,
a tam takhle přidají další řádek JavaScriptu. Což je fajn, když máte jQuery a jeden Lightbox. Ale jak chcete psát něco trošku většího, tak se v tom taky to cesta do pekla, protože záleží, jakým pořadí tam ty skript taky máte, že jo. Teď těch skript tagů tam můžete mít třeba 20 a to už je peklo jako umanežovat, že jo. A hlavně je zbytečný to dělat, protože existují lepší, existují na to nástroje. Ty nástroje velmi hezky shrnul Eddie Osmani ve svém článku Writing Modular JavaScript a já jsem tady vytáhnul tři, který považuji jako za nejlepší, Require.js, což je něco, co hodně používají jQueryovští programátoři. Pak samozřejmě Clojure, který je velmi blízký Common.js, což je velmi, velmi příjemný pro použití. Člověk tam veškerý kód nemusí spát do asynchronních funkcí. No a pak samozřejmě od TJ Holovejčaka jeho komponent, což je jedna z nejzajímavějších věcí, která jako v poslední době v JavaScriptu vznikla. To je vlastně, o tom komponentu ještě taky budu mluvit později. Takže modulár JavaScript. Zase rychle ukážu, jak to vypadá v případě Clojure. Já vám přehodím barvičky. Jak to vypadá? Tady vidíte, máte nějakou definici třídy a ta třída potřebuje ke své funkčnosti další ty věci. Já jenom tím, že tady specifikuju GUK require, že potřebuju string, router, podporu pro mobile a tak dále, tak to je vlastně jediné, co já jako programátor musím udělat. Require.js i Clojure funguje tak, že oni projdou všechny vaše zdrojáky, naparsují z nich ten require, zjistí, kde ty soubory ležejí, vygenerují nějaký seznam těch souborů. A ten seznam souborů se automaticky použije v HTML v hlavičce head. Jo. Takže vy jako programátor prostě jenom přidáváte třídy, dáváte GUK require, GUK provide a neřešíte prostě, že jaký je pořadí, že on tam něco musí vyhodnotit, že když potřebujete ten soubor, tak se stáhne další soubor a když to je ten soubor potřebuje jiný, tak si ho zase sosne ve správném pořadí. Nemusíte na to myslet, že jo, a tohoto je velmi praktická a užitečná věc, která zase akceleruje vývoj. Package management, hrozně důležitá věc, protože bez package managementu, jak řídíte závislosti package ve své aplikaci, no většinou nějak, že jo. Většinou tak, že potřebujete tady gzip do aplikace, tak vlezete na stránky, tam dáte download, teď on se sosne, vy to tam nakopíjete F5kou, že jo. Nevíte, jakou verzi prostě používáte, píšete do nějakého souboru, to je prostě strašně špatně, že jo. Proč je to špatně? No, mnoha důvodů. Já se zeptám, kdo z vás tady nepoužívá package management, to znamená Composer v PHP? Nepoužívá. A jak řídíte závislostní místo toho? Tam se někdo klepal na hlavu, jakože já si to všechno držím v hlavě. Tak kdo z vás všechny ty závislosti drží v hlavě? Nebo máte nějaký vlastní dokument tam na to k tomu? Tak jinak, kdo používá Composer? No, paráda, tak aspoň lidi. A předpokládám, že lidi, kteří používají Composer, už by nikdy nešli zpět. Jo, prostě to je takový, vždycky takový ten aha efekt a aha moment v programování, že člověk říká, proč bych to měl používat, pak to začne používat a pak si už nevěděl představit život bez toho. Tak stejně něco takového, jako je Composer, je Bower od Twitteru. Já jsem měl se svojí Ashton Library velký prostě problém, hrozně jsem přemýšlel, jak tam všechny závislosti nacpat, protože Ashton Library používá, já nevím, snad 10 různých technologií. Jo. A zároveň jsem měl ten problém, že ta repozitory byla hrozně obří. To znamená, že a kdykoliv vyšla nová verze třeba Clojure compilerů, tak já jsem ji tam nahrál a zase se mi nafoukla repozitory. A já jsem furt přemýšlel, jak to dělat líp, jak to rozbít do modulů. A teď mi lidi říkali, ať používám git submoduly, nebylo to dobrý. Zkoušel jsem všechno možný, až jsem objevil Bower, který je mimochodem od Twitteru, takže to není nějaká jako malá věc, to je celkem šikovná. Užitečná utilita, která určitě jako nezemře. A jak to funguje, že? Teď mám nějaký package JSON, já vám to asi ukážu, to zase bude nejlepší.
Vidíte to všichni, asi viděli byste to měli. Mám nějaký projekt, kde mám Bower JSON, což je konfigurační soubor se seznamem dependencí z toho Boweru. Vy vidíte, že endpointy vedou buď na Git, nebo na HTTP, když se to třeba má sosnout. Já ho můžu třeba navigovat na Clojure Compiler, který se vždycky releasne jako zip, někde zabalený, tak on vždycky sosne poslední verzi. A aby to bylo takový trošku interaktivní, tak vám to ukážu v praxi. Tady mám složku Bower Components, kde jsou všechny ty věci nasosané. Podle toho, to já můžu jako kdykoliv smazat. Ale teď já nebudu pouštět internet, protože kdybych pustil internet, tak to tím zabiju. Každopádně jenom naznačím, Bower install, enter, ono to upravuje ten package JSON, vytvoří adresář, všechno dososá. Jo. Ten adresář Bower Components má i nastavený příznak, aby nešel do repozitory. Jediný, co ukládám do repozitory, je ten konfigurační soubor. Takže podle pravidel continuous deploymentu, to, co je v repozitory, je postačující pro deployment, jo. Nemusím to dotávat nic jiného, ale zároveň mi ta repozitory zbytečně nekyne, tím, že bych tam fyzicky držel fakt reální komponenty, držím tam jenom jejich popisek. To ale není jediná výhoda těch packagí. Jakmile mám nějaký takový konfigurační soubor, můžu zafixovat závislosti své aplikace tak, aby se mi ta aplikace nerozbila, jenom kvůli tomu, že jQuery zase vydá novou verzi, která zase něco změnila. Jo, což je velký problém dost často. Semantické verzování asi všichni znáte, i když... Kdo nezná semantické verzování? Zvedněte ruku. No, vidím, že to celkem neznáte, ale vy to ve skutečnosti znáte. Jenom nevíte, že se to jmenuje semantické verzování. Semantické verzování je dokument, který udělal nějaký ze spoluzakladatelů Gitu, který říká, jak mají programátoři řídit verze svých programů. Jo? Abyste si prostě nevydali verzi 2, když se vám zachce. Abyste si nevydali třeba 2.0.5.6. a teďka další čísla. Aby to mělo nějaký řád a smysl. To semantické verzování v podstatě znamená, že máte tři čísla. To jedno číslo označuje patch, to je něco, nějakou změnu, kterou provedete, aniž byste cokoliv rozbili. Prostřední číslo je minor change, to je nějaká minoritní změna, přidáte novou feature třeba. No a potom to hlavní číslo, jestli ta vaše aplikace verze 1, 2, 3, ten major, to se mění jenom, že děláte breaking changes. Jo. A samozřejmě, když to děláte přísně semantické verzování, tak vy ve své aplikaci můžete, vesele tím dáváte uživatelům vaší aplikace i vaší knihovny, co znamená třeba i vám samým, vědět, jakou verzi můžete bezpečně nasadit a když se vyjde nějaká nová, tak si kouknete na to, že se změnilo čísíčko a víte, co se tam změnilo. To je hrozně důležitý. Samozřejmě třeba autoři Ember frameworku to nedodržujou, protože kdyby to důsledně dodržovali, tak by Ember byl teďka ve verzi 56 třeba. Jo, protože, ale oni prostě nechtějí, oni tají před lidma, že tam dělají breaking changes a pak ty breaking changes propagují jako nějaký minor patche, i když to přestane fungovat. No, co na to říká semantické verzování? Semantické verzování říká, že nemáš lhát a jestli děláš tak často breaking changes, tak je správný, že verze té aplikace je prostě vysoký číslo hodně. Jo. Ono to má ještě jednu konsekvenci. Tady vidíte semantické verze nějakých nástrojů, který já používám. Tam můžete si všimnout takový zajímavý tildy, že tam je. Ta tilda znamená, co s ním je vždycky tu nejposlednější verzi, která není breaking change. Jo. To znamená, když třeba vyšel Grunt Contrib Watch, teď který není, ve verzi 4, tak tam já jsem ho okamžitě nasadil. A byla tam nějaká drobná chyba, až jich tam x je, a já jsem vím, že ten autor vydával nový verze, a já když jsem zjistil, že vydal novou verzi, tak jsem dal jenom npm update, nebo Bower update, a ono mi to automaticky sosá všechny ty verze až do té breaking change. Takže si mi nerozbije tím způsobem aplikace. Hrozně užitečná věc. Ty tam máš Bower i NP v jednom projektu.
Ano, mám Bower ENP v jednom projektu. A má to velký smysl a význam. NPM, jestli to náhle nevíte, Node Package Management modul, který je pro server-side JavaScript, pro Node.js. A já pro development používám spoustu věcí, v kterých vám taky něco řeknu, hlavně týkající se gruntu, o kterém budu mluvit za chvilku. A všechno to mám tady v Node Modules. Jenomže ta moje aplikace má i klientské závislosti, takový, které nejsou serverový JavaScript. A ty jsou, ty jsem ten adresář právě smazal před chvilkou tady, a to v těch Bower Components. A má smysl používat obě, jo? Jedno je prostě na server, druhý na klient. Takže co s tím package managementem? I když prostě používám jednoduchý jQuery, tak nechci mít jQuery prostě, nechci ho třeba tát z CDNky, protože ho třeba bundluju s jinýma JavaScriptama ještě a chci mít jako jeden request například. Tak ani tak nemá smysl to jQuery prostě sosnout a nakopírovat. To nedělejte. Prostě nainstalujte si Bower. Je to cross-platformní, takže jak Linux, Windows, Macintosh. Vytvořte si tam ten Bower JSON. Napište Bower install jQuery, když chcete poslední. Nebo Bower install jQuery a potom nějakou semantickou verzi, když chcete nějakou konkrétní. A ono vám to prostě všechno sosne. A tomu adresáři pak nastavte, ať nejde do repozitory. To je jako správný přístup. Tak. Posuneme se dál zase. A posuneme se na něco, co teďka v JavaScriptovém světě zase je velmi jako vyhypovaný, a to jsou developer stacky. Co to je development stack? Že jo? Development stack je nějaká sada nástrojů, který programátorovi automatizují tasky. A že těch tasků v JavaScriptovém programování je, jo, namátkou, pouštění testů, linting, JS lint nebo JS hint, něco, co vám zkontroluje, jestli ve vašem kódu vám nechybí někde středník, jestli máte správné odsazení, jestli není délka řádku před 80 znaků a tak dále. Mimifikace, že jo? Je peklo nasadit aplikaci, která má prostě 460 kB JavaScriptu, když to můžeme prostě bezvadně mimifikovat, že jo? Build, deploy, další věc, JavaScriptový projekt, v jedné verzi ho máme, jako když ji vyvíjíme a když ji nasazujeme, tak třeba chceme vymezet komentáře, chceme přeskopírovat nějaký soubory někam jinam. Všechny tady tásky samozřejmě můžete skriptovat i v betu na Windows, že jo. Můžete je skriptovat a pravděpodobně je skriptujete v PHPku, jo, PHPko, že jo. Ale psát si to ručně a používat nějaký dev stack, to je zase nějaký jako rozdíl. Tak předně, pro ten Grunt.js existují stovky už hotových pluginů a tasků od všeho možného, když chcete použít transpiler nějaký třeba CSS, to CSS. Existuje pro spouštění testů, důležitá věc, že jo, prostě. Když chcete praktikovat test-driven development, tak pouštět testy ručně je prostě peklo. Jo. Na člověk na to musí myslet, musí mačkat, že teďka na to čekat, než to proběhne a tak dále. Bylo by dobré, kdyby to nějak automatizovat. Na to je Grunt taky dobrý. Zase ukážem si, jak to vlastně vypadá. Tady vidíte projekt, já to ukazuju všechno na HT.js. Já jsem se nepřijel propagovat svoji jako library. Je to prostě, ale ona existuje, tak nemůžu nezmínit. A kdyby se si to použití Boweru, Gruntu a dalších věcí jako chtěli vyzkoušet v praxi, tak jděte normálně na Štajda, GitHub, tam najdete ešte a mrkněte se na to, jak to funguje. Tak, vidíte, že mám nějaký Grunt file. A vidíte, kolik tasků já tady mám, jo, proto aby ta aplikace nějakým způsobem fungovala. Tak, například Grunt release. To je úplně hrozně legrační task, ale hrozně užitečný. Když vydáte novou verzi modulu, tak co uděláte? Uděláte commit, inkrementujete v package.json verzi, nastavíte na Gitu tag nějaký, že to má, teď to musíte commitnout, tu změnu, je to asi 7 operací a je hrozně jednoduchý na jednu z nich zapomenout. Jo? A Grunt release. OK,
ukážu nějakým lepším projektu. Abych vás nevyděsil, tak vám ukážu daleko jednodušší grunt file. Tady ten grunt file, to je konfigurace všech těch tásků, které tam probíhají. Tady vidíte, že já používám JS hint, abych zjistil, že v tom JavaScriptu není nějaký překlep nebo něco takového. A release. Tady vidíte, že já se můžu nakonfigurovat, co všechno se má províst. A v podstatě všechno, když udělám novou verzi. Takže moje práce je taková, že já třeba v grunt ještě opravím nějaký bug a pak napíšu v command line jenom teď hlavně nezmáčknu enter. Jo. Grunt a tím určuju, který task se má pustit a tím určuju, který target toho tasku se má pustit. Takže já když opravím nějakou verzi v knihovně, tak napíšu jenom grunt release patch a on za mě inkrementuje verzi správně, pošle ji do Gitu, vytvoří tag v Gitu a zároveň ještě to pošle do npm repository. Jo. Takže vidíte, že takováhle drobná věc jako celkem prakticky mít automatizovanou. Takže tady vidíte úplně velmi jednoduchoučký grunt file, který v podstatě jenom řeší syntax check JavaScriptu a nějaký release library. No a tady vidíte fakt full-fledged, velký namakaný, tvrdý grunt file, prostě tady obsahuje spoustu věcí. Tak předně, já používám CaffeeScript a Stylus, a chci něco, co mi to automaticky konvertuje do prostě JavaScriptu a CSS. Používám šablony, které jsou JavaScriptu, které se kompilují na serveru, tudíž se nemusí kompilovat na klientu, tudíž je to rychlejší, líp se s tím pracuje a tak dále. A nechci pokaždý, když vytvořím nějakou šablonu, napsat vygeneruj mi souboru prostě zase JavaScriptovou šablonu. Takže tady mám jenom nějakou masku s cestama. A tady vidíte konfiguraci jednotlivých tasků, třeba CSSmin, že jo. Když vyvíjím, tak mám třeba 60 CSS, protože každá komponenta má vlastní soubor s CSS. Stylus mi to celý složí do jednoho a to nechci, aby bylo mimifikovaný, protože si tam občas chci kouknout a tak dále. No ale když aplikaci přepnu do deployment módu, tak se mi pustí task CSSmin, který vezme z jednoho souboru a CSS tady vytvoří v buildu zkomprimovaný CSS. Jako myslím, že to je celkem jasný, zřejmý. Jo. Zároveň mi to pouští testy, builduje, kompiluje a řeší lokalizaci, extrakci slovníku zpátky. Tak, už vím, že skoro spíte. Zajímavá věc, watch. Já to zase předvedu v praxi, než abych to vysvětloval dlouho. Takže pustím grunt, když tam nějaká chybka, app style. Jo, protože jsem smazal ty bower components. A protože nemám internet, tak to teďka nepustím. To je paráda. Ale možná bych to mohl mít v koši. Je to tam. Já nerad ukazuju vnitřek svého odpadkového koše. Třeba tam mohlo být smazaný nějaký PHPčkový soubory. Ne, to já vždycky ten kožené, tak radši vysypu. A jsme zpátky. Čekáme, že zareaguje na monitor. Paráda. Tak co se stalo, že pustil jsem nějaký tásky, vygenerovali se mi z CoffeeScriptu JavaScripty, pustil se mi CaffeeLint, zkompilovali se mi šablony, pustilo se 433 unit testů za 250 milisekund, nastavil se environment pro Node.js
a pustil jsem watch. A ten watch sleduje všechno, co já v té aplikaci dělám a vlastně mi, že mám editor a ne IDčko, nahrazuje překlepy, syntaxi a tak dále. Zase nejlepší bude, když to předvedu v praxi. Tak. První věc, co bych mohl jako předvíst, že mám nějaký testy. Jak jsem tady mluvil o tom, že testovat se nedá, smetí tam je. Testovat se nedá, test-driven development praktikovat, to musíte být soustředěni na ten problém a nechcete myslet na to, že po každém řádku máte znova pustit testy. To je něco, co musí běžet rychle na pozadí, jinak se nedá moc test-driven development praktikovat. Takže já to takhle mám, ten watcher prostě sleduje všechno možné. Já zaregistroval, že já jsem uložil test, tak ho pustil a doběhnu v pohodě. Když já ten test rozbiju na schvál a je prostě vložím něco jiného, tak mi to hned automaticky pustí test nad tím souborem a zařve mi to, že tam to dopadlo jinak, než jsem chtěl. Jo. Já jsem všechno tohleto měl naprogramovaný ještě předtím, než existoval Grunt, protože to prostě urychlovalo můj vývoj. Jo. Když třeba udělám syntetický překlep tady ve Start Coffee, třeba použiju var, jak jistě víte, v CoffeeScriptu nemusíte var psát, a když tam nahoru napíšete, tak je to chyba, protože v CoffeeScriptu nepotřebujete deklarovat. Přiřazení rovná se deklarace. Uložím to, tak mi hned zařve syntetická chyba zde, že jo. Pravda je taková, že já bych teoreticky by toto všechno mělo dělat IDčko. Bohužel je smutnou skutečností, že to jediný IDčko, který se tomu trošku blíží, by to dělat mohlo, je WebStorm. A já vždycky, když WebStorm jako řeknu, tak to bych ho mohl použít, tak ho pak testuju a zjistím, že je plný chyb, že ty věci, které tvrdí, že tam fungují, fungují hrozně pomalu, nebo nefungují vůbec. Tak vždycky toho na půl roku dám pryč, jednou po půl roce ho vždycky odzkouším a už je to většinou lepší. Spousta chyb opravených, ale zase nějaký nový. Je to prostě IDčko, který se soustředí na strašně moc funkcionality, takže výsledkem je to, že nic nedělá pořádně. Sublime se soustředí na konkrétní věc, prostě editaci textu, a výsledek je, že dělá fantasticky. Sublime je prostě pekelně rychlej. Takže jsem jako odbočil, já vlastně, že jo, vyvíjím JavaScriptu a dělám tam spoustu věcí, i na maličké aplikace se mi ten devstack hodí, protože to mám nakonfigurovaný, připravený, když si udělám novou aplikaci, vytáhnu si ji z GitHubu, že jo. A ten Grunt takhle šikovně sleduje, co já tam měním a když udělám nějakou chybu nebo něco takového, tak mi to všechno řekne. To je další věc, na co je ten Grunt dobrý. Patrně znáte LifeReload, maličko odbočím. Znáte někdo LifeReload? Paráda. LifeReload byla původně nějaká placená knihovna, která se objevila pro mekaře asi před 2 lety. A pro ty, co neznají LifeReload. Editujete zdroják a prohlížeč se automaticky aktualizuje. Změníte CSS, prohlížeč automaticky nasosne nový CSS. Změníte JavaScript, prohlížeč restartuje aplikaci. Jo? Smyslem je odstranit to neustálé mačkání F5-ky. No a původně to bylo placený, že jo, a pak někdo řekl, že to je vlastně úplně triviální úloha, naprogramoval LifeReload modul do Node.js a někdo jiný si ten modul vzal a udělal z něj LifeReload pro Grunt. Takže ve výsledku to vypadá asi takhle. Jsem to nějak podaří nasimulovat, tady maličký okýnko. Prostě vidíte otevřenou stránku, tady zde mám editor. A já si třeba rozhodnu v app stylu změnit margin, místo jedničky tam dám 10. A vidíte, že to okamžitě zareaguje, aniž bych musel tu stránku prostě reloadovat. A navíc to ani nerestartuje aplikaci, takže to drží stav té aplikace. Když změním font na Tahoma, tak se mi okamžitě změní font, že jo. To je hrozně praktický. Nikdo by mohl říct, máme super nástroje v developer toolbaru, můžeme taky live editovat CSS, jenomže vy chcete přece ty CSS, ty zdrojáky editovat ve svým vlastním editoru. A vy máte plný komfort, na který jste zvyklí, že jo. A tady tohle live reload je další věc, kterou ten Grunt
který ten Glimp podporuje. Takže vidíte, že ten s tím Glimpem se dá dělat strašně moc věcí. A všechno se to řídí JavaScriptem. Jo? No, Glimp je napsaný v JavaScriptu a to je procesní ta výhoda, jo? Že když něco že nemusí, JavaScript prostě v Node.js funguje teď už všude úplně elegantně. Stáhnete package, nainstalujete a můžete jet. Tak, už je vám asi trošku jasný, co je ten Glimp, že jo? A myslím, že už by to jasný být mělo. Takže se zase můžeme posunout někam dál. Takže s tím development stackem, máš otázku? Nazumovat, jestli to zběží. Jo. Tak, takže vidíte, že chcete psát JavaScriptovou aplikaci, že máte Grunt, Bower, prostě super nástroje, nemusíte si to všechno psát sami, že jo. Jako tohoto vybudovat si devstack nějaký, to je většinou jako první věc, co v těm firmám jako radím, když tam jako školím. A tak oni si to všechno dělají prostě deployment tady, prostě FTPkem, F5kou a tak dále, jo. Přičemž si to všechno dá prostě zautomatizovat a ušetří to spoustu práce, takže to je celkem užitečná věc. Těch JavaScriptových task runnerů je víc, ale ten Grunt JS je jednoznačně jako nejrozšířenější a nejlepší. Stejně tak Bower pro jakože něco jako ten package management, tak taky není jediný. Existuje asi 5 dalších, ale ten Bower je zase nejrozšířenější, nejlíp napsaný. Já jsem je odzkoušel. To je vždycky problém, že vlastně tím vývoji je, že máte, když jste to Lightbox a máte jich 50, chcete nějaký management systém a máte jich 5, jo, že všechno tam je zduplikovaný s různou kvalitou. Jo, takže mě můžete brát jako takového benevolentního diktátora, který vám teďka říká, používejte tohle, to je odzkoušený a dobrý. Tak, další věc, typy JavaScriptových aplikací, které budete patrně jako psát, tak asi začnete všichni s tím, že budete mít statickou stránku. A statická stránka, fajn, že jo, dám tam jen Lightbox, nazdar. Druhý stupeň je, že těch komponentů už tam víc a spolu nějak spolupracujou. A poslední stupeň, takový ten svatý grál těch JavaScriptových aplikací, jako je Gmail, mapy a tak dále, takzvaná single page app. Tady věnujte pozornost té větě, když si přečtěte a přemýšlejte o ní po zbytek víkendu. Ale bohužel, protože nemáme čas, tak já nemůžu víc to rozebírat detailů. Jestli vás to zajímalo, napište mi nebo přijďte na školení. Ale co vám říct chci, je nějaká architektura SPAčkových aplikací, protože tady přední UX expert David Grudl mi asi potvrdí, že málo co je tak otravného jako blbě napsaná AXová aplikace. Jo? Vy si to neuvědomujete, ale ten prohlížeč za vás dělá spoustu věcí, který, když se rozhodnete, že budete sami reagovat na změnu URL a sami tam přepínat divy, když dělat nebudete, tak velmi brzo toho svého programátora a uživatele rozčílíte. A znáte to, víte, že byste aplikace měli psát tak, jako kdyby uživatel byl agresivní psychopat, který ví, kde bydlíte. Fakt. No, takže co s tím SPA, s single page aplikacema? Nejdřív řeknu, z čeho se tak většinou skládají. Skládají se z nějakého MVC frameworku, kde máte nějaký model, což je prostě jakoby denormalizace dat, to je prostě jedno jediné místo, který drží informace o tom, jaký jsou data a všichni ostatní si z něj sosají. Většinou jsou to pravděpodobně view. View, to jsou nějaký šablony. Už dneska asi skoro nikdo nechce dělat JavaScriptovou aplikaci tak, že by skládal si sám stringy nebo kreslil by user interface pomocí DOM manipulací. Je to otravný, ale je to úplně zbytečný. Já to zdůrazňuji z toho důvodu, že Ondřej Žára, který je mimochodem jako úplně strašně špičkový programátor, takový ten low level, který dokáže za odpoledne naprogramovat rotující kostku, která se sama skládá a takovéhle věci. Má takový blbý, napsal takový nešťastný článek teďka na zdrojáku, na který jsem musel reagovat, ze kterého obhajoval způsob psaní aplikací bez knihoven. To si můžete dovolit v okamžiku, kdy ta aplikace, kterou děláte, je skutečně nějaká otáčející se, skládající se 3D kostka. Pak je to jako fajn, ale nepište takhle prostě business aplikace. Juntel jednou řekl, když prostě mu někdo říkal, že je hrozně geniální, tak mu řekl houbelec, já jenom stojím na ramenou obrům. Takový známý výrok. A tím chtěl říct, že vlastně on jako
se dostal tak daleko s těmi Newtonovými zákonama, protože před ním spousta lidí už udělala spousta dobrých věcí. Tohle to platí i v tom javascriptovém vývoji a zvlášť v tom javascriptovém vývoji, protože je hrozně jednoduchý udělat blbou Ajaxovou aplikaci. Tak první věc, co chcete v tu Ajaxový aplikaci, že chcete mít nějaký router, aby vám tam fungovalo tlačítko back, že jo? Uživatel, když přijde na stránku a je hrozně důležitý princip povědomosti. On neví, že to je Ajaxová aplikace. On tam vidí nějakou stránku a měl by se chovat tak, jak je zvyklý. Otevřte si internetové bankovnictví Airbanky, že jo? Teď tam jako klikáte a teď kliknete zpátky a jste v prdeli. A ještě vás to odhlásí. To je úplně k steku prostě. Jo. A teď samozřejmě první věc je, že se naučí reagovat na změnu, propagovat změny user interface do URL adresního řádku prohlížeče a potom ty změny zpátky vyvolat, když uživatel cestuje tou historií. Back forward button. Jenomže další prostě past, nemáme těch pastech, pastech budu mluvit na následujícím slajdu, ale jenom je dobrý přemýšlet o tom, že máte nějaký router, routy, nechcete si programovat vlastní router. Nechcete vymýšlet další MVC framework, protože už těch javascriptových MVC frameworků desítky, ne stovky. Jo. A i těch docela dobrých je třeba 5, jo, je docela hodně. REST servisy, což je velmi zajímavá věc, v okamžiku, kdy děláte SPAčkový aplikace, tak opravdu úloha toho backendu je vystavit nějaký své resursy přes REST servisy a na všechno ostatní kašlat. V tu chvíli už backend nemá šablony, šablony se renderují na klientů. Backend neřídí prostě routing, to už se řídí na klientů. Backend fakt vystavuje jenom svou jednoduchou funkcionalitu přes REST služby. Jo. Ukážem si, jak to pak hezky zamokovat pomocí API-a. To je strašně důležitý, jo, protože vy teďka jste PHPčkoví programátoři a vy hrozně hezky to napsal Jakub Mrozek teďka na Zdrojáku. Vyvíjíte aplikaci a máte business požadavek. Udělej tady listing produktů. Děláte nějaký e-shop. Taky vy, jako vás to učili ve škole, začnete databázovým modelem, že jo, teď prostě naplníte nějakýma datama a jako to zobrazení, až to poslední, že jo. No a když vám ten základní řekne, no já jsem zapomněl, ještě to zboží má ještě tyhle ty atributy, tak zase musíte změnit databázy a to chvilku něco trvá, že jo, je to prostě osr při tom vývoji. Navíc je to úplně v té části nepodstatný. Teď jedna z výhod těch SPAčkových aplikací je, že vy se soustředíte na to podstatné, na ten user interface a na tu jeho interakci uživatele s ním a to finální rozhodnutí o tom, jak bude fungovat ta databáze, odsunete až do okamžiku, kdy už bude ta aplikace stabilizovaná a do té doby voláte nějaký REST služby, který si můžete, co jsou normální REST služby, který si můžete krásně zamokovat, ať vám to vrací nějaký dummy data a když se změní struktura té databáze, tak jenom změníte ty dummy data. Jo? Zatímco dřív se ty, a vy to tak ještě děláte v PHP, začínáte na serveru, tak my s Jakubem Mrozkem, a já jsem to vypozoroval taky už několik let, začínáme prostě na klientu s tím, že píšeme aplikaci, která už něco dělá, něco zobrazuje, nějak funguje a není tam řádek backendu ještě. Což je samozřejmě lepší, že jo, že ty náklady na změnu té aplikace nejsou takový. Poslední řádek je ještě zajímavý, mobile first, offline first. Co to je mobile first? Když dneska píšeme aplikaci JavaScriptu, je dobrý myslet na to, že by nebylo fajn vyrábět speciální verzi pro iPada a speciální verzi pro telefon. Ty telefony už jsou teďka, i iPady jsou tak mocný, že zvládnou prostě složitý JavaScriptový aplikace. Ale nechcem dělat speciální verzi jenom než desktop. Takže my musíme přemýšlet, když děláme tu SPAčkovou aplikaci nad tím, že tam nebude myška, ale bude tam touch zařízení, třeba i, jo, to je velmi důležitý. Musíme myslet na to, že nemáme obrovský 24-palcový monitor, jo, ale musíme šetřit s místem, opravdu přemýšlet na tom user interfaceu, co je podstatný a co ne, a co tam dát. Vždycky je lepší přidávat, než odebírat. Jo. Takže ten mobile first development je hrozně hezký v tom, že člověk skutečně v té aplikaci dělá, co soustředí na to podstatný, a když chce dělat desktopovou verzi, tak tam třeba přidá potom jeden sidebar nebo něco takového. Offline first. To ještě není úplně aktuální, ale ta doba se velmi rychle blíží. Jak jste viděli, jaký jsem tu měl problém s tím, že jsem nemohl pustit tu prezentaci, protože jsem neměl internet. To je takový paradox zajímavý. Čím víc máme mobilního internetu, tím víc aplikace by měly být schopny pracovat bez internetu. Protože oni se do toho stavu dostanou. A u těch SPAčkových aplikací to skutečně už jde. Vy můžete tu aplikaci, ta aplikace si pustí z cache a čekne si, jestli se dostane na restové služby.
No a když se nedostane na restové služby, tak napíše, nemám připojení, ale nepošle vás do prdele, můžete s tou aplikací dál interagovat, dejme tomu příklad, teďka píšu zpěvníček, takový sociální jako mobilní aplikaci, a já prostě chci, aby ten kytarista, když je někde prostě s tou kytarou někde v lese a chce si tam otevřít na tom zpěvníčku nějaký písničky, tak tam nebude mít internet, ale to není vůbec žádný problém jeho oblíbený písničky kešovat na klientu. Prostě ty prohlížeči to umějí, ta technologie tady je. Jo. Takže vy už teďka můžete přemýšlet o té aplikaci, jako moba, že ta aplikace by měla být schopná pracovat, i když není internet. Představte si příklad, že tu svoji webovou aplikaci zabalíte tak, aby se pak dala distribuovat v App Store. Klient si v App Store koupí, pustí ji, ale nebude mít internet. Ta aplikace nemůže počítat s tím, že tam je internet. Ona musí něco říct, ahoj, kdo já jsem a tak dále, a co můžeme dělat, když nejsem připojená. A dejme tomu, že to může být i objednávkový systém pro nějaký podobní obchodníky, pro nějaký šmejdy, prostě, co potřebují přidávat prostě objednávky, i když nemají internet, že jo? Tady máme dvě důchodkyně, to bude prostě vývar. Ty se směješ, ale jeden takový teďka dělám. Teď já vím, že jo, protože to, já ty projekty vidím, já mluvím o těch reálných věcech. Skutečně, a tam to funguje jak, a jestli vás to zajímá, tak ta aplikace prostě nemá internet, tak si všechny ty změny ukládá lokálně a v okamžiku, kdy má internet, tak to prostě přes ty restové služby v balku všechno vyblije na ten backend, který to prostě se s tím nějak vypořádá. Takže taky zajímavá věc. Tak, a teď těm UX failům, když se rozhodnete dělat Ajaxovou aplikaci a já vám říkám, nedělejte to, když nemáte důvod. Jo, když chcete udělat nějaký katalog jednoduchoučkej, statický web je dobrý, ale když se rozhodnete dělat JavaScriptový aplikace Ajaxový, tak byste měli znát ty body, které jsou z jednoho výborného článku, který napsal jeden ze spoluautorů Clojureu, který už teďka v Google nepracuje. Tak první věc je, prohlížeč, když prohlížeči zmášete back button, tak prohlížeč tu stránku vždycky vezme z cache. Takže uživatelé předpokládají, že back button znamená, že se tam rychle zobrazí, co tam bylo předtím. Ale většina, naprostá většina Ajaxových frameworků funguje tak, že oni mají svázanou změnu URL s načítáním z nějakého resursu a jim úplně jedno, jestli tam uživatel přišel tak, že tam vložil URL, nebo že se tam dostal navigací v historii prohlížeče. Takže předpokládejte, že když ten MVC framework by uměl tu situaci rozpoznat, a když se člověk vrátí zpátky, tak by tam měl závěr to, co si pamatuje, že tam viděl. Ty data by se mu neměly měnit prostě jako míček pod skořápkama. A zároveň by to mělo být rychlý. Jo. Druhá věc je scrolling on history. Twitter, 100 milionů dolarů investice a nejsou schopní to prostě vyřešit. To je mě vždycky jako překvapí tohleto. Na Twitteru typický případ Ajaxový aplikace, která se blbě používá, protože programátoři se na to nemysleli. Čtete feed, dlouhej Twitter, že už odstulujete ty 4 stránky, kliknete někam, dáte tačítko back a jste zase na začátku. Jo. Hrozně protivný. A samozřejmě správný MVC framework to řeší naprosto za vás. On pozná, že se pohybujete v historii backbuttonem a pamatuje si pro každou zobrazenou stránku scroll pozici a tu scroll pozici tam vrátí. Všechny tyhle ty body jsou to, co dělá prohlížeč, když zobrazuje statické stránky, ale vy si to neuvědomujete. Ale jakmile to tam chybí, tak si to sakra uvědomíte. Další věc je pending navigation, což je věc, kterou jsem si řekl, když jsem se rozhodl do EŠT implementovat svůj MVC framework, tak jsem si řekl, tohle to prostě musí mít, protože za A to jako nikdo nemá. A za B mě to hrozně pije krev u všech aplikací. O co jde? Pending navigation. Jste v prohlížeči, vidíte dva odkazy. Kliknete na odkaz, roztočí se spiner, vy čekáte a říkáte si, ježiš, tam jsem nechtěl kliknout, chtěl jsem kliknout na B. A než se ta první stránka A dočte, tak vy kliknete na B a ono vás to přinese na B. Paráda. Nebo kliknete na nějaký odkaz a on to dlouho načítá, že na to kašlu, tak dáte prostě cancel. Tohleto, na to potřebujete MVC framework, který má asynchronní zpracovávání route. Nemá žádný, kromě EŠT. Jo. Takže v každém frameworku se vám stane to, že vy kliknete na nějaký odkaz, hned se změní URL, objeví se nějaký jejich absurdní progress bar a vy čekáte. Tu stránku, na které jste byli, tu už nevidíte. Tu stránku, kam jste se chtěli dostat, už taky nevidíte, ještě nevidíte. A co jediné, co vidíte, je obrovský progress bar. To není dobrý řešení. Takže já jsem implementoval pending navigations právě přímo do frameworku svýho, protože implementovat to bez asynchronních route
je v podstatě nemožný. Je to hrozně protivný, taky proto to žádný Angular nikdo takový neumí. Before Navigate Away, určitě jste si všimli, že jste na Facebooku, píšete si nějaký status omylem, kliknete na Back button a ono vám to vyhodí hlášku, máte rozepsaný nějaký formulář, přejete si ho uložit, nebo skutečně to chcete zahodit a přijít na jinou stránku. To je něco, co jde vyvolat pomocí JavaScriptové události on before exit, ale když to chce v MVC aplikaci, tak to musí podporovat ten MVC framework. No a samozřejmě cacheovat view, protože to má velký význam hlavně v případě tabletů a mobilních zařízení, kde třeba vyrenderování nějakého dlouhého listu produktů může trvat třeba 300 milisekund a když se nezměnily data, tak nemá vůbec smysl to renderovat znova. Takže prosím, úplně jednoduché cacheování. Tady to funguje tak, že někde v domu nechává vyset už jakoby celou tu strukturu? No, tak normálně, nemusí to být ani v domu, je to dokonce lepší, když to není v domu. Ten element prostě vyndáš, máš ho v paměti a v okamžiku, kdy ho chceš vrátit zpátky, tak ho tam zase vrzneš. A jak to vypadá zvykovým, pokud by chtěl tento vytáhnutý DOM element hodil třeba do storage? Ty nemůžeš serializovat element do local storage, ty můžeš serializovat jenom stringy do local storage, nebo nějaký JavaScriptový objekty. Ale ten nemá vůbec žádný smysl jako perezistovat view přes jako v local storage, to je tam prezistují jenom data. A ty naopak tam data můžeš prezistovat úplně v pohodě. Takže, OK. Máte k tomu nějaké otázky? Tak. Já vůbec nevím, kolik je hodin, ale mám toho tady ještě hodně, tak mě prostě včas odtáhněte. Jo, a v kolik mám končit? Už máte řízení, víte? Já to zrychlím, aby to bylo pro vás fakt praktický. Další věc, kterou jsem si strašně všimnul u aplikací, které lidi dělají v JavaScriptu, je, že jsou prostě strašně neefektivní a z hlediska výkonu a načítání. A tady je pár nějakých typů, který mám, a já to řeknu úplně stručně. Používejte developer toolbar v Chrome, který má tab, který se jmenuje auditování. Ten kliknete, on vám reloaduje tu stránku a vypíše vám vsadím boty 20 pravidel, které tu vaši stránku strašně rychle zrychlejí. První věc je zapnout gzip, další věc je dávat rozměry v obrázku, další věc je používat CDN domény, Content Delivery Network domény, všechny obrázky mít na jiný doméně. A takový různý pravidla, které fakt vám garantují, že vám tu stránku zrychlejí. Věc, co jsem chtěl ještě rychle říct, podporovaný prohlížeče, abyste věděli. Jako první, když chcete implementovat nějakou feature, nejste si jistí, jestli prostě můžete nebo ne, koukněte se na Can I Use, výborná stránka, zadáte typicky, já nevím, HTML5 video a máte přesně vypsáno, jaký prohlížeče ji podporují, jaký ne, a ještě tam máte takový hezký procento, jako kolik ty prohlížeče dělají podíl těch, co to podporují. Jo. Takže typicky nejste si jistí, jestli můžete použít local storage, nebo nejste si jistí, jestli můžete používat animace, CSS a tak dále. Can I use, skvělá věc. Modernizer je pak nástroj, který umožní vaší aplikaci, aby detekovala tu podporu. Jo. A ještě jedno, jestli myslíte, vždycky mějte na paměti graceful downgrade. Downgrade with grace. Jo. To, že ta stránka v tom Internet Exploreru bude hnusná, vůbec nevadí. Lidi, kteří používají Internet Explorer, to nepoznají. Skutečně příčetný člověk, který mu není jedno, co jí prostě a tak, ten prostě používá Chrome nebo Firefox a tak, ale člověk, který vlastně ani neví, proč na tom internetu je a nejspíš si prohlíží nějaký články o zahradničení, ten má Internet Explorer a tam to úplně stačí, jako to, i kdybyste ho přesměrovali na fax, tak je to OK. Strašně rychle k MVC frameworku, mě jich hrozný množství, pomůže vybrat si ten pravý, vám pomůže Todo MVC projekt Eddieho Osmaniho. Já se chystám brzo přihodit tam svůj ešte. What's to go, Todo MVC je jednoduchá Ajaxová aplikace, která je implementovaná asi v 60 různých knihovnách. Takže můžete porovnat přesně, jak tomu každá šla. Já mám taky svůj vlastní způsob, který se od ostatních liší, protože používám
Clojure library a konstantinskou kompilaci a tak dále, prostě mi to nějaký specifický, takže proto očekávejte, že ještě MVC se tam objeví taky brzo. Moc šikovná věc. Kdybychom měli víc času, abych vám mohl říct, který frameworky jsou v čem dobrý, který, na co, který se, co, naopak, který jsou špatný a tak dále, můžete se mě zeptat po konferenci na afterparty, nebo prostě mi napište, já vám pomůžu. Co se týká výkonu, všechny tedy body vám řekne ten developer toolbar, audit a tak dále. Mám tam nějaké drobnosti, jako třeba používat web workers k optimalizaci výkonu, se více vlákem JavaScriptu a tak dále, ale to jsou technické detaily, na které bohužel už nemáme čas. Co bych ještě stihnul? OK, ještě nějaký rychlý tipy, že máme málo času, takže dřív live, existoval live-reload.com, o té technologii jsem mluvil, ukazoval jsem vám ji, dnes to můžete použít v gruntu. Browser stack je strašně dobrá věc, pak když chcete otestovat nějakou JavaScriptovou aplikaci na nějakém obskurním mobilním zařízení. Jo? Tak on vám to umožní přes tunneling spustit lokální vyvinou aplikaci na nějakém fakt hardwareu toho přístroje a pak to, co ten přístroj renderuje, se přes flash live posílá zpátky. Takže to není takový, že byste tam koukli, jak ten web byl vyrenderovaný. Je to daleko mocnější. Ten web je tam přímo živý a vy s ním můžete interagovat a přesně vidíte, jak se chová na jakém zařízení, od iPhoneu, přes Androidy, přes Blackberry a tak dále. Testovací verze zdarma, ten browser stack je fakt šikovná věcička. Editor Zen ID. Já jsem tady vytáhnul dva editory, které považuji prostě pro web development důležitý. A to je Sublime Text, to je něco, takový ten klasický případ toho overnight successu, jako úspěch přes noc, přičemž ten člověk nad tím 5 let úsilovně pracoval, aby ten úspěch přes noc přišel. Jo. Ten vývoj Sublime začal už někdy v roce 2005, jo, a najednou je 2012 prostě a super objevil se skvělý editor. Ten John Skinner na tom fakt makal tvrdě. WebStorm je IDčko. WebStorm umí všechno možné od editace textu, připojit se do GitHubu, prostě upíct kuře, všechno. Ale s tím Gitem to neumí za stolik a to kuře taky nebude moc dobrý. A je ten problém v tom, že oni mají příliš široký fokus a nejsou schopni utáhnout tu kvalitu. WebStorm milují lidi, kteří se nedokážou obejít bez autocompletů, protože autocomplete to nějakým způsobem podporuje, i když takový pofidérní. Cloud9 je podle mě budoucnost IDček, to je cloudový IDčko, velmi šikovný. Znám lidi, kteří to používají normálně pro produkci a vyvíjejí v tom, já bych do toho ještě nešel, viděli jsme ten internet tady, jak zlomí. Já vím, že mají offline verzi, no, vím. Ale ono, když ono to ukládá jako automaticky do Gitu, tak bys musel si lokálně rozjet i Git a musel bys, jako je to, není to úplně triviální. Něco taky nepodařilo nainstalovat. Slyšeli z toho? Mně se to taky nepodařilo nainstalovat. Tak, co byste dále měli znát? JS Fiddle pro sdílení nějakých krátkých javascriptových snippetů, to samé jako Gist GitHub. Apiario, projekt Jakuba našetřila, jak jsem právě mluvil o tom, že role těch frontendů a backendů se mění, že to, co se dřív dělalo na backendu, se dělá teďka na frontendu a jako výsledek je, že celý slavný backend můžeme jako velmi úspěšně zamokovat. A na to slouží právě Apiario, je to strašně šikovný nástroj na tom, že když to slouží jako dokumentace vašich REST služeb, protože dokumentace je spustitelná, takže vy rovnou můžete volat. Jo? Já jsem přesně pochopil, proč to Jakub nešetřil, napsal. Já jsem se s Jakubem bavil asi před 3 lety a on mi říkal, že moc těm single page aplikacím jako nevěří, že to jako není dobrá cesta, že je lepší mít jako pořád tam ten backend. A já jsem jako říkal, proč prostě to jako... A pak vyšlo najevo proč. No, protože oni to nasazovali v GoodData a v GoodData měli prostě líní backendoví programátory a měli špatný API. A oni, aby mohli vyrenderovat prostě jednu stránku, museli udělat 30 requestů na server. Dej mi tyhle data, dej mi tam ty data, pak mi dej tam ty data ještě. Jo, a co, proč? Tomu se říká chaty, API, ukecaný API. A co na tom špatně? No je to strašně pomalý, že requesty jsou drahý. Ta komunikace mezi tím backendem a SPAčkem musí fungovat, na jeden request dostane všechno, co potřebuje. Jo? Takže musí v jednom requestu ideálně má stáhnout uživatele, jeho prostě produkty, jeho oblíbené věci a tak dále v jednom requestu. A místo toho spousta lidí nejdřív stáhne jednoho uživatele, pak další request.
na další věci, pak další revize, a to je strašně pomalý. Jo. A GoodData také vytvořili aplikaci, která byla pomalá, protože když ty programátoři přišli za těma backendistama a řekli, hele, to API je fakt na hovno, tak oni řekli, no a to teďka nebudu přepisovat, tak udělají request navíc. Měl jsem ten samý problém s Alešem Roubíčkem, který mě prostě nutil, abych dělal víc requestů, protože prostě nebude upravovat API, to je přece dobrý. Jo. Kdyby ten vývoj od začátku probíhal pomocí API Area, že já bych od začátku volal mokovaný server a udělal bych to tak, jak já přesně chci, jo, abych v jednom requestu dostal všechno, co potřebuju, tak potom samozřejmě ten backendový programátor musí sklapnout a musí naimplementovat to, co je v dokumentaci. Že jo? Takže ten malý mentální shift je tam hrozně důležitý. Ještě úplně poslední věc, co bych chtěl zmínit, boilerplates, něco, co byste jako taky docela dobrý znát. Když budete vytvářet novou JavaScriptovou aplikaci, je tam celá řada různých metatagů, které ovlivňují, jak se to bude renderovat na mobilním zařízení, jestli v plný šířce, v krátký a tak dále. Proto existuje HTML5 boilerplate, což je taková jakoby kodifikovaná všeobecná moudrost o tom, jak by ta HTML stránka měla vypadat, co všechno tam obsahovat měla a co neměla. Neberte z toho všechno, ale podívejte se do toho, to je důležitý. Další věc je normalize CSS. Asi si pamatujete módu CSS resetu, jo, že když si dávno, když člověk začal dělat stránku, tak první, co v CSSku napsal, bylo hvězdička, marže 0, padek 0. Aby to všude vypadalo stejně. Jo. No ale, a pak ty CSS resety, frameworky, narostly do obřích velikostí, obsahovaly 1500 prostě deklarací, které jste vůbec nevěděli, proč tam jsou. A jenom vás znejistovali, jako má to smysl, aby to tam bylo nebo ne. Normalize je úplně jiný přístup a je lepší. Normalize ne sjednocuje styly tak, že by vnutil všem prostě to samý. On jenom popsal těch pár rozdílů, co mezi nimi jsou, a ty nafixoval do nějakých defaultních rozměrů. Každá deklarace v tom normalize je zase napsáno, proč tam je a co řeší a pro jaký browser. Jo. Třeba tady třeba sjednocujeme fokus na mobilním zařízení na tlačítku pro Android. A není ani tak velký, takže to je docela dobrá věc, když děláte JavaScriptový vývoj a řešíte ty věci a nějaký konzistence mezi věci zařízeními a tak dále. A poslední věc, animate CSS, nepoužívejte JavaScriptový animace, všechny dobrý prohlídeče, jak už jsem říkal, podporují CSS-kový animace. Ty jsou hardwareově akcelerovaný, takže vypadají mnohem líp. Jsou deklarativní, jsou v CSS-ku, v JavaScriptu jenom přehodíte třídu. Jo. A takový ten argument, ale nebude mi to fungovat v IEčku, to už jsme si o něm něco řekli, že jo? Tam se to vůbec nemusí animovat. Oni jsou rádi, že se to zobrazí. Stránky konference nefungují v IEčku. Pochválím, dobrý. No, šikulové. No a už jenom heslovitě, komprimace, obfuskace, mimifikace, nejlepší z těch mimifikátorů je Google Logic Compiler, který můžete používat v takzvaném standard módu, kdy tam nedělá ty hardcore, hrozně užiteční a dobrý věci, ale můžete s ním mimifikovat úplně všechno a je ze všech těch mimifikátorů nejspolehlivější, protože to prostě dělá Google a mimifikuje tím úplně všechno. Jo. Existuje jQuery, kde dávno používalo Uglify.js, Uglify.js je strašlivá sračka. A na homepage toho Uglify.js, tam už ten autor píše, já nemám žádné unit testy, ale věřte mi, pustil jsem to 100x. To je prostě strašný. Jo. A jQuery to samozřejmě vesele používalo. Jestli nechcete mít problém s tím, že vám ten mimifikovaný si nepřestane fungovat někde, tak nějaký Uglify zapomeňte a používejte Clojure Compiler. No a ještě jedna věc, JavaScriptem vývoji CoffeeScript, TypeScript, Stylus. Takže tři věci. Jsou to transpilery, které byste měli znát, jestli a když tak se mě pozvěte za rok a já tu přednášku dokončím.